Dobrý večer, vítejte na půdě sportu, na níž bude v následujících dnech vládnout atletika. Jejich pořadí 7. světový šampionát přilákal do Španělska reprezentanty 205 zemí, kteří ode dneška bojují o 36 sat medailí. Rekordních 204 vlajek zúčastněných zemí zavlálo před včerejším slavnostním zahájení nad olympijským stadionem. Úvodní ceremoniál se ovšem neobešel bez problémů, když dva příznivci baskického separatistického hnutí ETA pronikli v převleku za oficiálního maskota šampionátu panenku Chiraldinu až na pódium a několik desítek minut tak v záběrech televizních kamer pózovali jako živé transparenty vyzývající k repatriaci vězněných baskických teroristů. Úvodní soutěžní den tak začal za výrazně zostřených bezpečnostních opatření. Většina české výpravy si zvyká na sevilské vedro na rozcvičovacím stadionu. Ovšem někteří atleti už zahájili své soutěže. Jako vůbec první se z našich závodníků představila sebebojařka Kateřina Nekolná. Ve své úvodní disciplíně, tedy stovce překážek, získala časem 14.15 957 bodů. Slušný začátek si ovšem trochu pokazila ve výšce, kde překonala pouze 163 cm, což znamená 771 bod, celkem 1728 a tedy 21. místo. V dálkařské kvalifikaci uvízla podle očekávání Eva Doležalová, která atmosféru šampionátu ochutnala výkonem 622 cm. Kvalifikaci se představila hned dvojice českých vrhačů, zatímco Pavel Sedláček nepřekonal své prokletí a výkonem 72-63 nepostoupil. Vladimír Maška poslal náčiní hned prvním pokusem na 75 metrů a 78 cm, takže Česká republika bude mít poprvé v historii ve finále soutěže kladivářů zastoupení. Navíc kvalifikaci nezvládli olympijský vítěz Maďar Baláš Kiš, stříbrný z Atlanty Američan Lance Deal ani obhájce titulu z Athén Němec Heinz Weiss a v boji o medaile budou chybět. Tolik rekapitulace všeho podstatného, co předcházelo našemu přímému přenosu, který od 18.40 běží na ČT2. O žhavé informace z dějiště šampionátu tedy nyní požádejme naše kolegy komentátory. A teď už zdravíme a vítáme také diváky branek bodu vteřin. První den světového šampionátu pokračuje pod večerním programem. Díváme se do tváře Frankieho Frederikse, který se chystá k čtvrtému meziběhu mužů na 100 metrů. Zatím se ještě nerozhodlo o žádné z medailí. Na trati jsou chodci na 20 kilometrů. Bojuje se v sektoru tyčkařek. Tam zatím obě naše zástupkyně, jak Mládková, tak Bártová, překonaly 4 metry na druhý pokus, takže pokračují v soutěži. Ve hře je také Jan Janku v kvalifikaci výškařů a také diskařka Racková. Pokud chcete sledovat atletiku, potom není nic snažšího, než si po skončení branek bodu vteřin přepnout na druhý program České televize, protože před námi je ještě spousta velice zajímavé atletiky. Ano, dnešní přímý přenos z mistrovství světa je na druhém programu plánován až do 22.30. Zítra pak náš atletický seriál na ČT2 pokračuje v 19 hodin.